Dobrý den. Akademie letošního roku už je za dveřmi a já bych vás na ní jménem základní školy Náměstí Míru Nový Bor chtěla pozvat. Pojďte se podívat 20. a 21. června od 17 hodin do Novoborského divadla. Jako každý rok, tak i letos uvidíte zajímavá vystoupení dětí z 1. a 2. stupně. Vtipné scénky, tance, zpěv a mnoho dalších. Videa ze všech vystoupení najdete na našich webových stránkách nebo na školním YouTube kanále. Těšíme se na vás!